Zdravím všechny příznivce hry Kingdom Come Deliverance. Chci udělat velký srovnávací tutoriál všech hospod, které jsou ve hře. Projdu je všechny postupně, vždycky vám ukážu, kde je najdete na mapě a projdu je, řeknu vám, co v nich je, jaký mají sklep, co tam najdete a podobně. Prostě si to projdeme, jako kdyby jsme dělali exkurzi po místních hospodách. Ušice je docela slušně velká vesnice, najdete ji na pravém horním rohu mapy, vidíte, je prostě opravdu v rohu, dostanete se tam nejlépe z Tamberka nebo tady z hospody na Mítince. I z Přibyslavic byste tam nějak dojeli, je to úplně v rohu, nahoře, pravo. Hospoda je na náměstí u kostela, dejte na to pozor, ta vesnice je veliká a řekl bych to tak jako, že má dvě části, tak hospoda je u kostela, to je jednoduchý pochopit. Vždycky, když se přemisťujete pomocí rychlého přesunu, tak vždycky se dostanete k hospodě, tak je to v té hře udělané. Je to hostinec s ubytováním, takže opět tam můžete přespat. Tak se jdem podívat dovnitř. To jsou Užice, náměstí, krásný pohled na hospodu. Tady je kostel se zvláštním farářem, kterýho teď nikde nevidím. A naproti hospodě je trh, nějaký ten prodejce, kupec a pak tady taky najdete písaře, ten je důležitý. Takže je to tady v centru obce, má takový zvláštní centrum, ale dobře. Jdem do hospody, jdem se tam podívat. Tahle hospoda je malá. Je to jeden dům, nemá to patro, nebo aspoň patro s těmi schody. A nemá to ani žádný přístřešek pro koně. Když se podívám zase na zahrádku, co tu mají, projdu zde, tak vidíte, že tady mají tady vědro s vodou, což je fajn. A mají tady prasečí chlívek, to je tady. No a kromě záchoda, který tady vidíte, tady má nějakou jabloň a to je tak celý. No. Špalek na dřevo. Takže výbava nic moc. Je tady venku pár lavic a stůl pro hráče kostek. Vidíte ho tady. No, večer je tady docela živo, musím říct. Z celé obce se sem scházejí lidi a velmi rádi si zpívají. Což je neuvěřitelný, pořád něco prospěvují. Tohle je hostinský. Ten modrý pán, tento. Když lezete dovnitř, tak jako první, co potkáte, jsou kamna. Takové ty standardní, jestli uvaříte maso a rybu. Samotná cimra hospodská je vpravo, zase je tam truhlice, ve které se můžete podívat. Mají hezkou výzdobu udělanou, tady ty světýlka, kahánky, je to hezký. Tak a pak je tady už jenom jedna místnost, kde mají sklad
potravin. Tady se dá taky leco sebrat, když potřebujete. Nejsou tak dobře zásobený, jako v jiných větších hospodách. Jo, má tady třeba sejra teďko a chleba. Dobrý. A váš nocleh je tady právě nahoře, když použijete žebřík, vylezete nahoru, tu půdu, nebo co to je. Tak váš nocleh není tady ta malá postýlka, slavník, ale je to tady ta postel za tím závěsem. Máte tady předtím truhlici, to je vaše truhlice. A za závěsem je vaše postel. Takže takhle to vypadá, když vstanete. Můžete skočit i dolů, ale kdybyste si něco mohli udělat, tak radši slezeme po žebříku. Tady občas spí nějaká paní, takže když chcete loupit, tak je dobrý si dát bacha, jestli je vzhůru, nebo jestli tady je, nebo co se s ní děje, s tou paní. Takže tato hospoda fakt je jednoduchá, nic složitýho. Na přespání akorát. A večer je to tady velmi pěkné, takže doporučuji se sem někdy večer podívat do hospody v Úžicích. Teď je tady mrtvo přes poledne. Takže jsme v Úžicích a to je večerní hospoda. Tohle je večerní úžická hospoda. Vidíte, že je tady živo. Jsem v Talmberku. Když přijedete do Talmberku pomocí rychlého přesunu, přijedete ke hradu. Hospoda na hradě není, i když tam máte svoji postýlku, jo. Ale můžete si taky koupit postýlku v hospodě. Ta hospoda je ale prostřed té vesnice, takže to musíte dojet. Jo, je to tady za potokem, trošku z ruky, přijde mi to zvláštně z ruky, ale hospoda tu je a bez problémů ji můžete použít. Talmberg najdete někde mezi Úžicema, Samopšema, nebo mezi hospodou na Mítince a Přibyslavicemi, prostě tady mezi těmi lesy je tam pěkný hrad. Takže to je Talmberg. Si to můžete i detailně prohlídnout. Když se do té hospody dostanete, je to fakt jednoduchý. Tak. Takže se jdeme podívat dovnitř. Takže jdu do hospody, jo, jsem u hradu, pod hradem a pojedu do hospody pomalinku. Můžete jet klidně tudy. Tady kolem toho rybníka. Ale musíte tady zahnout přes takový soukromý pozemek. Musíte zahnout doprava a tady vám bude někdo nadávat, že jim plašíte slepice, ale tím se vůbec nezabývejte, prostě to tady projeďte. A přijedete do hospody.
Je zase krásný hrad. A tady je hospoda. Už jste tady. Takže se do ní půjdeme podívat. Tahle hospoda taky není příliš veliká. Pojdu. Má hodně lavic venku. Tady má nějaký koš s ohněm, to je hezké. Je tady jedno stavení, pak nějaké stodoly. A půjdeme taky najít náš nocleh. Nejdřív se podíváme, jako vždycky, na nějaké zahrádky, co tady mají za příslušenství, jak to tady vypadá. Nějaký kurník, co to je? Kurník, výborně se slepicema, zase úžasný, ty pavučiny jsou velmi užitečné, občas se do nich podívejte, tady někdo křičí. Tady mají zahrádku, půjdeme se tam podívat. Melouny, no zahrádka s melounama, to jsem ještě neviděla, hele, ale oni nejdou sebrat, jo, ale to je hezký, tak super. Tady mají dokonce jabloň, taky pěkný, jo, to je super. Tady jsem ještě taky nebyla, i když už jsem to prolezla dostatečně tu hru, ale teda zahrádka s jablkama, super, tady máte, jabko můžete si vzít, nějaký ohniště, nádhera. Takže zdroj jablek, tady za hospodou. Úžasný fakt. Skvělý, takže tak, opatrně na ty slepice. Tak jak vidíte, hráči hrají venku kostky. Tak, půjdeme se podívat do sklepa. Máme si exkurzi, tam je kurník. Sklep je tady dole. A jsou tady truhlice, jsou tady zásoby. Je to jedna studená cimra, místnost. A no prostě spousta věcí, takže si to tu taky projděte. Podívejte se, co tu mají. Tady jsou lavice. Tak a teď, jak se dostaneme dovnitř, tady máme hostinského, se tady nějak divně opírá. Další kurník, který můžete okrást. A se teda nedostanete, bohužel. A vaše spaní je tady, to velmi netradiční. Je tady takový žebřík, po kterém vylezete nahoru, doufám. Já tady často nenocuju teda. A tamhle na konci té půdy máte postel. Jo. Tady je vaše truhla. A tady je vaše postel. No nic moc extra, ale je tu. Takže velmi skromné ubytování, ale stačí to. Já tady často nejsem, protože mám svou vlastní postýlku na hradě, takže to tady nepotřebuji. Podíváme se, jestli ještě tady není nějaká možnost dostat se dovnitř. Jo, tady je ta správná možnost dostat se do hospody. Tady jsou různé další místnosti se nějakými regály a truhlicemi. Sejra tady má, tak jak to bývá. A
Tady jsou nějaké schody, ale to je asi součást hospody. To není vaše ubytování, to je takový salónek. No a vlastní místnost hospodská je tady, zase jednoduchá kamna na vaření masa a ryb. Spousta různých věcí, zásoby, jedna lavice, stůl, lavice. Tak. Takže to byla hospoda v Tannbergu. Moc hostů tady nemá. Tohle je hospoda, hostinec v Tannbergu v noci. Mají tady koš s ohněm a docela dost hostů. One ale, please. All right. There. Satisfied? Vzadu sedí hráč. Here we are. Jsem v Přibyslavicích. Přibyslavice je moje vlastní vesnice. Je to vesnice, kterou si můžete sami vybudovat, pokud máte správné herní rozšíření. Můžete si vybrat, jaké řemeslníky tam budete mít. Opravíte tam kostel a taky tam postavíte nebo vybudujete hospodu. Ta hospoda má své zvláštnosti, které se za chvíli ukážeme. Přibyslavice najdete na horním okraji mapy, poblíž Skalice, ta je ovšem zničená. Stejně tak jako Rovná, ta je taky zničená. Takže je to nad Tannbergem, dostanete se tam nejrychleji tady tím lesem. Takhle z Tannbergu nejsnažší cesta. Taky tam můžete jet okliknout přes tu Skalici, ale to je hodně daleko. Takže Přibyslavice, jsou tam krásné věci, nějaký opilec. Máte tam spousta vymožeností a vylepšeností, protože to je prostě vaše. Takže doporučuji si časem tuhletu vesničku vybudovat. Je krásná, malá a vždycky, když cestujete automaticky, tak se dostanete před ten most a vyjedete do vesnice. Tato hospoda, když je napsáno hospoda, tak tam máte vlastní postel, kde můžete přespat. Nekupujete si tam ubytování, protože nepotřebujete. Takže se tam jdeme do ní dovnitř podívat. To jsou Přibyslavice. Už začíná být večer, za chvilku se setmí, tady si povídají dřevorubci.
necháme a půjdeme do vesnice a dojdeme do hospody. Běžím. Tady je kupec. A tady nějaký ten kovář, nebo co jste si tam dali. Tadyhle je prase pod lípou. Jo, ne, to není lípa, to je dub, pardon. Pod dubem. To vypadá jak lípa, je to dub, obrovský. A pod kostelem je vaše speciální hospoda, která je docela veliká. Tak já se schválně podívám tady do té stodoly, co v ní všechno je. Tak různé slavníky, kde můžou spát lidi, vy asi taky tady můžete spát. Akorát to není příliš příjemný. Seno pro koně, sem si můžete dávat koně, tady je to pro ně udělaný. Vidíte, že uprostřed je studna na vodu. Naproti, když to projdu, je sklad na sudy s pivem, protože vy můžete vařit vlastní pivo. Tady na to máte takový primitivní pivovar, který když otevřete, tak si tam můžete nabrat své vlastní pivo při Vyslavický kňour. To je vaše pivo, to vám nikdo nemůže nic říct. Jo? To pivo pomáhá při hraní kostek, dává vám bonus, když se napijete. Doporučuji to používat. Budeme se podívat dál. Tamhle se ještě budu podívat, co je za tou stodolou, nebo za tou kůlnou, nebo co to je. Je tady akorát kompost a nějaký vinec. A tady nějaká zahrádka, ne zrovna extra udržovaná, co pak tady na ní. Co tady mají na ní? Tyjo, to fakt nerozeznám. Ale pěstují tady různé věci. Jsou nějaké dveře, které nejdou otevřít. OK. Tak. Tady je pár stolů venku. Jsou tady různí vesničané, kteří tady bydlí. A my se půjdeme podívat dovnitř. Půjdeme nejdřív tady do hráčského doupěte, které je krásně vyvedené. Jsou tady dokonce 2 herní stoly. Vidím, že farář tady, nebo nějaký mnich tady mastí kosky, jen toho jízdá. Kněz, to je perfektní. To tady hraje kosky, to je bezvadný. Pokud chcete spát, nějak, tady dokonce můžete hrát šipky. A to je skvělý. A nevím, jestli to jde tedy, ale vidím, že se tady baví různými způsoby. Skvělý, takže tady můžete spát. Jo, tady je postýlka, kterou můžete využívat. Nikdo vás z ní nevyhodí. Jinde ve vesnici se nevyspíte, ani na rychtě se nevyspíte, tam vás taky teď vyhoděj. Takže tohle používejte, pokud chcete přespat v Přibyslavicích. A ještě se půjdeme podívat do samotné hospody. Tak je tady nějaký sklad potravin, tak jak to bývá, si to projděte. Zase tady mají patro. Opět s dalším posazením. Dokonce můžete spát i na těch lavicích tady. Asi to nebude nic moc extra pohodlný. Ale jestli je tohle komín, tak to může být docela teplíčko. Zase na druhou stranu. Když bych to měla okomentovat ještě z jiné strany, tak teplíčko neškodí. Tak. A tady je potom světnice v hospodě. Jo, bude to komín.
Takže standardní kamna. Podíváme se, co se tu dá vařit. Už po mně někdo něco chce. Já nemám co vařit, tak nevyzkoušíme, bohužel. Tady jsou vesničani. Užívají si hospodu. Tamhle venku je kotlík, tak super. Takže já se vrátím, abych udělal krásný celkový pohled. Se vrátím ven, kotlík tady máme po straně, to je skvělý a hospoda. Ale vypadá. Vidím, že se nám šenkýška chudinka zasekla na schodech, ale to nevadí, ona se s tím poradí. Takže přibyslavická hospoda. Pod kostelem. Toto je hospoda v Přibyslavicích v noci. Je to moje hospoda, takže se pojďme podívat, jak vypadá před zavírací hodinou. Where the hell were you brought up? Don't you know you have to have a light after dark? Teď vidíme stodolu, kotlík a nějaký vesničani si tu povídají u brány. Stuff with that elm you told me. You gonna do it now? Je tady pár návštěvníků, paní ještě obsluhuje. My pleasure. A jak to vypadá s hráči? Ano, máme tady stále toho faráře. Mám tu krásnou výzdobu, to se musí nechat, ty kůže, chycení jeleni a podobně. Nádhera. A už jde domů, že to nebaví. Tak, tady je ta spací komora. No a je tma, je noc. Ale vidím, že hostů je tady dost a paní se nám tady stále zasekává. Nedá se postrčit. To je blbý, no. Co s ní provedeme? S paní. Už se hnula, dobrý. Takže tohle to je moje hospůdka se speciálním pivovarem a se speciálními hosty. Paní jde zametat v tuhle hodinu, to jsou věci. Coming right up. No má problém tady, prostě to se nedá nic dělat. Tady jí to nejde. Ale for me. I'll have a beer. Takže to je noční přibyslavická hospoda. Jsem ve vesnici Samopše. Samopše to je malinkatá vesnička poblíž Sázavy. Je to opravdu mini vesnice. Najdete ji mezi Sázavským klášterem a Mrchojedy, nebo rovnou, nebo jak chcete. Je tady, je opravdu malinká, skoro nic v ní není, kromě kováře, kupce a té hospody. Půjdeme se tam podívat. Je tam hospoda
bez ubytování. Takže si tam nemůžete koupit nocleh. Jsem v Samopších, to je malá vesnice a mají tady taky malou hospodu. Je ta hospoda velice jednoduchá, nezískáte tady žádné ubytování, ale můžete si tady zastavit, najíst, posedět a zahrát si kostky. Je to jedna chalupa a nic moc extra, tak se do ní budeme podívat. Je uprostřed náměstí a vidíte, že právě přišel hráč. Takže kostky jsou venku, soudek je venku a to samý s lavicemi, se stoly. Hostinský je tady opřený o zeď a čeká na hosty. A do té hospody jít dovnitř nemůžete, nebo takhle, můžete tam jít, ale oni na vás budou oškliví, protože What hole did you Tady crawl out of? to You've není- no business here. tady není veřejná prostora, takže vás budou vyhánět. Jinak si to tady můžete prolíst, projít, je tady kurník se stopicemi, si to tady můžete vybrat. A mají tady takový dvorek s takovými různými jablečnými odpadky, velmi jablečné odpadky, křivami a je tady spoustu jablek, všude po zemi se válí ohrysky, okousený jabka. Asi tady mají nějaké jabloně a tak, spoustu much tu mají, krása, nádhera. Takže tohle je hospoda v Samopších. Je opravdu jednoduchá, ale tak účel to splní, pokud se tu chcete zastavit a najíst se. Nebo tady přečkat noc pod střechou, aby na vás nepršelo. Takhle vypadá hospoda v Samopších večer. Vidíte, že se tady téměř nic neděje. Ještě se podíváme na ruch ve vesnici. Nic se tu neděje. Je tady mrtvo. Jsem v Sázavě. V Sázavě najdete dvě hospody. Vidíte, že tam je hospoda s ubytováním, ta je zde, poblíž kláštera. Najdete ji za mostem u řeky. A pak tady je jedna hospoda ve městě, ta je zde. Ta je obyčejná. Můžete se tam akorát najíst, zahrát si kostky, tak jak to bývá. Sázavu najdete na mapě v levé spodní části. Dostanete se tam dobře z Ledečka nebo ze Samopšů. Je tady v levém rohu v podstatě, když dá se to tak říct, je na levé straně. Sázava je na levé straně mapy. Jak jinak než u řeky Sázavy, je to tady, je to opravdu jednoduchý. A je to velké město, má u sebe slavný klášter. Takže se půjdeme do obou hospod podívat. Zjistíme, co v nich je. Jsem v Sázavě, ve městě. A tady najdete hospodu bez ubytování. Je přímo na náměstí. Můžeme se tam jít podívat. Je zvláštní v tom, že se nedá jít dovnitř, že má pouze venkovní část. Tady spoustu lavic. Záchod. Vedro s vodou. Slamník. To možná, že byste se tady mohli vyspat, i když
pravděpodobně by vás někdo vyhodil. Je tady hostinský, který vás ale dovnitř nepustí, tam se nesmí, ani sem se nesmí, takže pouze venku můžete sedět, něco si dát k jídlu. A tady potom máte hráče kostek, je trošku zastrčený. Hráč kostek většinou se tadyhle upírá o ten sloup, tady o ten, když tu je, no prostě se tady někde opírá. Je tady akorát vůz, žádná zahrádka, takže lidé se tady začínají scházet. Takže to je hospoda na náměstí v Sázavě. Takhle to v hospodě v Sázavě vypadá večer. Vidíte, že tam vzadu sedí hráč, kostek. Není tady moc živo. Ten hráč, to je tenhle pán. Tady sedí nějaký voják, trojnož stráž. Není tady příliš světlo. Takže takhle to vypadá v noci. Tady taky nemají moc světla. Je to tady takový hodně tmavý. Jsem v Sázavě, na té straně, kde je klášter, a tady je zájezdní hostinec, kde si zase koupíte ubytování, když potřebujete. Budeme se do hostince podívat, projdeme si ho. Vidíte, že je velký, zase má to velké stavení s patrovým domem. Tady spousta stodol, různé kůlny. Spí tady spousta lidí, které můžete okrádat v noci samozřejmě. Ještě nevstali, ještě je brzo. Takže se tady podíváme. Tady jsou taky postýlky, vedro s vodou pro smradlavé hosty, další pokoje. Tady si nechávám koně. Je tady seno a spousta slavníků. Takže pokud tady někdo bude, tak zase jsou to dobré příležitosti k přivýdělku. Pěknou střechu to má.
Další stodola, spousta sena, úžasný. Tady další slavník na spaní, truhlice. Tady jsou opravdu výborně zásoben. A co se týče slavníků, tak jich je tady nepřeberné množství. A tady je dokonce stáj pro koně. Taky velmi zajímavý. Kurník pro slepice, další stání pro koně. No, už se dostáváme k samotnému hostinci, kde máte svůj pokojíček uprostřed. Se budeme podívat na konec. Teď navštívíme sklep, takže už ho budu mít odemknutý. Just as you ordered. Jo, otevřený není. Ale můžeme se tam podívat. Tak sklep je jednoduchý. Je tady spoustu zásob, snělý jabka, truhlice. Plesnivé sudy. Je tady mokro. By tady mohly být nějaký houby, ale nevypadá to. Tady hostinský. No, jdeme se podívat dovnitř. Kopřivy, nazbírejte si, ať máte na letvary. No a tady jako vždycky jsou ty kamna. Lavice. Stolek s kostkami je venku, ten tady nenajdete uvnitř. Je to pěkně vyvedený. Tady je spousta věcí. Hráče kostek najdete tady venku té studně, tady. Tady pak je vesnice Sázava s tím malým kostelíkem. No a svůj pokoj najdete nahoře, v patře. Je to na prostředku, prostřední cimra. Tady truhlice u postele a postýlka zde. No a vidíte, že už sem hosti přišli a začíná to tady trochu žít. Děje se tady taky spousta úkolů, mnoho a mnoho. Tohle je sázavský zájezdní hostinec v noci. Vidíte, že tady je hodně hostů. Je tady docela živo. I only need a little, just a little quicksilver and I'm finished. I've only got 2 hands. Trošku jim tady zlobí kotlík. Here.
I'm hungry. I'd like a bite to eat. Takže How much sázava longer must I wait? v noci. Jsem v Ledečku. Ledečko je menší vesnice prostřed mapy. Dostanete se do něj z Ratajů, ze Sázavy, ze Samopšů, z hospody na Mítince. Je to prostě ve středu mapy, spíše níže, ale je tam dobrá dostupnost odevšad. Je to u řeky, je na řece Sázavě. Vidíte, že hospoda je na náměstí a je tam taky kupec řezník. Je tam spoustu obchodníků nebo řemeslníků, jsou tady i lázně. A vždycky, když se přesouváte rychlým přesunem, tak se dostanete přímo právě před hospodu. Tahle hospoda má ubytování, takže si tam můžete koupit svůj postel. Takže se jdeme podívat, jak to tam vypadá a co všechno v hospodě nabízejí. Jsem před hospodou v Ledečku. Hospoda vypadá, že je veliká, ale není úplně veliká. Má jedno stavení, lavice venku a vzadu hráče kostek. Prohlídneme si ji postupně. První, co nás bude zajímat, je sklep. Ten sklep je suchý, je v něm spousta zásob. Projděte si je a můžete si něco sebrat. Je potřeba si nejdřív odemknout. There, satisfied? Tak, co tady mají dál, je vědro nebo káč s vodou pro smradlavé hosty a v hospodě pak najdete i svůj postel, tu si za chvilku ukážeme. Pak tu mají zahrádku, mají tady stodolu s truhlicí a senem, takové věci, které obvykle mívají. Pak tady pěstují různé věci, okurky, které si nemůžete sebrat. Mají tady okurky, řepu, takový mangold tadyhle, co to je, bůh ví co. Nevím, jestli to je řepka nebo hořčice, tady to. No a pak tady mají hnojník samozřejmě. A ten je pěkně vyvedený s těmi lepkami zvířecími, krása. Tak a pak tady mají hráče kostek, jako v každé hospodě, samozřejmě hostinskýho, to už nekomentuju. Mají tady hráče kostek, Here you are, and good který health. hraje pořád, i když je naštvaný. Ale ještě jsem ho neskoušela, takže Best of all. nemůžu to potvrdit. Hospoda je malá, nemá tam schody ani větší patro, ale když se do ní chcete podívat, tak můžete, nikdo vás nevyhodí. Je tady prostora, šenk či co, s truhlicí a ohništěm. Tak jak to bývá, můžete si tady vařit. Standardní věci, jako je maso a ryby. To se smí, máte tady kotlík. Taková obyčejná hospoda. A když se chcete vyspat, tak to není tady, nebo jo? Možná jo, je to tady, už to mám popletený. Je to tady, je to za těmito dveřmi,
Tady není žebřík, jsem se to zase pletla s něčím. Máte tady svoji komůrku, postel, truhlici. Bez problémů se vyspíte. Samozřejmě po zakoupení noclehu, jinak to nejde. A tady je nějaké skladiště, kam teď nepolezu. No, takhle to vypadá. Není tady moc hostů. Ale dobrý. Takové útulné. Takže to je ledecká hospoda přes den. Tohle je ledecká hospoda v noci. Vidíte, že je tady docela živo. So, my wife's brother finally paid back the dozen groschen he owed me. What? You mean the money you lent him last winter? He took his time. He did, but I didn't want to upset the old woman by chasing him for it. It's better never to lend money to kings. It's always a nuisance. That's just what I said to him. Oh? How do you take that? He took it, well, like a man. Why would you do it for a raise? For me, it's high heart. Think he was built. Yeah, the end of his fucking point. I'd like to well, Jsem v Ratajích ve městě a jdu se podívat na 2 hospody, které tady jsou po cestě z náměstí nahoru k hradní bráně. Vidíte, že obě hospody jsou jenom obyčejné, nemůžete si tu koupit nocleh. Prostě ty 2 půl litry, bez věnce. Rataje najdete na spodní straně mapy. Z Ratajů můžete dojet na Neuhof nebo do Ledečka. To jsou, řekněme, sousední vesnice. Takže přijela jsem ze shora od horní zájezdní hospody a teď jedu branou po té ulici dolů do města. Takže se jdeme do hospod podívat. Výštím do Ratají a hned co potkáme hospoda. Koně tady nechám. Jdeme navštívit horní ratajskou hospodu, která je ve městě. Vypadá, že je veliká, ale nocleh si tu nekoupíte. Tady se taky odehrává několik questů s panem Ptáčkem, takže se sem určitě dostanete, i když sem nepůjdete. Jsou tady lavice, je tady ohniště a potom je tady hráčský stůl. Paní šenkýřka nebo hostinská. Šenkýřka. Tahle ta hospoda má jenom tu zahrádku, vnější část. Kdybyste chtěli jít sem dovnitř, tak opět budete mít smůlu. Ta hospoda je prostě jenom taková městská, malá. Můžete si tu zahrát kostky, můžete se tu najíst bez problémů. Tohle je horní ratajská hospoda v noci. Je to hospoda, která je nad náměstím ve městě.
Mám tady i druhou ratajskou hospodu, která je ve městě. Ta je přesně proti bráně do dvora. To je ta prostora, kam přijedete, když přijedete nahoru do hradu a potom pokračujete do města. Tak to je dvůr a odtud potom jedete dolů na cestu, na silnici a vyjedete u hospody. To je ona. Tahle hospoda taky nemá ubytování. Má šenk. Znamená, měli byste se dostat dovnitř do hospody. Budeme se tam podívat. Takže má místnost, dokonce i s kachlovými kamny, což se málo kde vidí. A tady je ohniště, kamna na vaření, nějaké zásoby, nahoře je patro, ale jak vidíte, to není pro hosty, to je soukromé patro, takže zajistit se můžete vyjít, ale oni vás za chvilku vyhodí. Pak tady máme nějaký asi sklípek, nějaké zásoby, podíváme se dovnitř, jestli to půjde. Jo, tady je komora se zásobami, opět je to soukromé, takže není dobré se tady dlouho zdržovat, protože na vás se za chvilku přijdou. A venku, jak to bývá, je pár lavic. A tamhle vidím sklep, tak se do něj taky půjdu podívat. Ještě prohlídneme tady hráče, kostek. Hráč kostek je venku, pod schody. Pak tady mají zahrádku, kterou nemůžete obrat, ale pěstují si tady svou vlastní zeleninu. To vypadá na nějaký mangold, nebo co to tady mají, řepu, cibuli. Tady mají kompost, pec na chleba, v které nic není. A takovou tu kůlničku na dříví, jabloně, co to je, těžko říct, co to je, jestli to jsou jabkoně nebo hruškoně, taky stromy na ovoce, no a káč s vodou na mytí špinavých a smradlavých hostů. Budeme se ještě podívat na ten sklep. Tak, teď se mi to povede odemknout. Než si mě někdo všimne. No a tady opět soukromý pozemek. Suchý sklep, standardní, pěkný. Možná i s nějakými zajímavými zásobami. Těžko říct, musel byste to prohledat, já sem obvykle nechodím. Ale tak sklep, no, tak to bývá v hospodě. Nemají tady příliš rušno, to už přestalo pršet. Takže máme večer v ratajské dolní hospodě u náměstí. Vidíte, že tady není moc návštěvníků. Here we are.
Jsem v Ratajích. Lépe řečeno před Ratajemi. Jsem u horní hospody, kde si můžete koupit ubytování. Je to mimo to město opevněné. Hospodu po Rataje najdete na spodní části mapy mezi Neuhofem a už ničím, už nic není dalšího, ale dostanete se tam odtud snadno do Ledečka a nebo do Neuhofu. Takže Rataje jsou úplně na spodku. Je tu mnoho hospod a jedna je s ubytováním. Ta je tady ta horní, v který teď právě jsem. Vidíte, že ve městě jsou ještě 2 další hospody, ale ty jsou jenom na občerstvení. Prostě postýlku si tam nekoupíte. Teď se podíváme tady do té hospody, která je mimo město. Takže jsem před hospodou, přijel jsem od Ratají, to znamená od města, tady za mnou je ten hrad. A já teda výjíždím dovnitř na hospody. Tahle hospoda je hodně veliká. Prohlídneme si ji. Má tady spousta hospodářských stavení. To vemu teda zprava. Sem si obvykle dávám koně pod ten přístřešek. Je tady spousta slepic, které se nedají sníst. Pak je tady nějaká stodola se senem. I sem si můžete dávat koně. Tady se mu bude líbit mezi těmi mouchami. Tady nějaký harampádí, taky věci. Tak jak to bývá ve stodole. Hospoda je veliká, má to patro se schody a sklep tady, do kterého se podíváme. Pěkná hospoda. Projdu to tady ještě dál. Zase další prostora s truhlicí. Všechno to můžete prohlídnout, vyloupit. Je jen na vás, co tu budete provádět. Tady je další prostora a tady vidíte, že jsou nějaké slavníky, kde můžou spát vesničané, případně hosté a ti se dají v noci okrádat. Tady jsou pak možná různé zásoby, nevím, jestli to je teď funkční. Ale co je důležitý, že tady mají vodu, to důležitý není, ale to, že tady je spousta slavníků a ty jsou večer plně předspaný lidma, takže když se sem v noci podíváte, tak tady máte 6 různých lidí, které můžete okrást. Doporučuji se sem podívat v noci. Za hospodou je zahrádka, tak jak to bývá, a vajíčka od slepic najdete tady v kurníku, tady v tom. Zase pavučiny určitě berte, hodí se do lektvarů. Tyhle věci, zelí a žlutý řepky, nebo co to je, se sebrat nedají. Kopřivy se taky hodí na různé vaření, si musíte povyskočit, jinak se nahoru nedostanete. Tak už slyšíte kostky. Tady je pár lavic. Hráči kostek jsou venku. Je tady svůj stoleček. Tady v tom hostinci se odehrává quest zajít s Tereskou do hospody, takže to je tady. Když půjdu dolů, tak si prohlídneme sklep.
vidím, že kotlík jim tady tentokrát chybí. Ale tady mají sklep, kde je spousta určitě užitečných věcí. Je velká hospoda. Jo, tady různý papíry a různý regály. Zrovna nic není. Ale můžeme se podívat dolů. Musí se to samozřejmě odemknout, jinak to nejde. Tady už je to nebezpečný, tady vás může někdo vyhmátnout. Tady určitě najdete spoustu užitečných věcí a zajímavých hlavně. Houbičky. Jo, tyhle jeskyní houby berte, protože se hodí taky do lektvarů. Určitě je to super si sem dojít, když víte, že tu roste. Další, takže to je super, jo, další tady houbička. Rozsvítím si, ještě na to vidím, co tady mají. Takže tady jsou různé potraviny a ty houby jsou velmi užitečné. Tady jim kape voda, to je nádhera. Jo, přesně tak to tam bylo, se ta voda sráží, nebo to tam různě tak prosakuje, ale úžasné. To je luxusní, to jsem si nevšimla. Bezva. Tak se nedivím, že tady rostou ty houby, protože oni mají rádi mokro. Takže to je správně. Takže jdeme zase zpátky. A vylezeme ven, zhasneme. Tady pak ještě prostora, taková zděná, nějaký, no tak sem nepolezu, to by mě někdo vynadal, že jim tady kradu, ale určitě tam mají taky zajímavé věci. Tady je stání pro koně, pro návštěvy. Je tady stání dost, takže koně si můžete dát i sem, když chcete. Ale tenhle sklípek mě ale hodně zajímá. Co se stane, když ho vykradu? Tak to riskovat nebudu. Když bych to mít ještě líp vycvičený, tak se sem podívám, anebo bych musela ukrást klíče. No. Tak a půjdeme se podívat do hospody dovnitř. Jako vždy tady najdeme potraviny a hlavně sporák, kamna na standardní maso a ryby, z kterého se můžeme najíst a stoly pro hosty. Je velká hospoda. A ještě si prohlídneme náš pokojíček, který je nahoře nad schody. Je to zase prostřední místnost, stále stejné. Truhlu tady taky někde najdeme, už nevidím, už je tma. Úplně standardní pokoj. Truhlu máme u postele. A postýlka je pěkná tady. Takže takhle vypadá hospoda. Před ratajemi horní hospoda, ji říkám, a je opravdu veliká. Tohle je pohled na
horní ratajskou hospodu v noci. Vidíte, že prší, že ošklivě. Moc lidí tady není. Jsou tady svíčky na stole. Hráči hrají pod schodama kostky, takže na ně neprší, těm je dobře. Hospodský je taky schovaný pod schody. No a žádné extra zástupy hostů tady nemají, aspoň dneska ne. A uvnitř je to dneska taky docela slabý. Tohle ještě ten sklep. Nebo co je ještě nad sklepem, ten sklep je potom dole. Takže dneska je to teda slabý s návštěvou, no ale nevadí. Hospodu jsme si prohlídli a víme, jak to vypadá. Tady někdo sedí. Takže to je zajská horní hospoda v noci. Tohle je ráno v ratajské horní hospodě, která je před městem. Vidíte, že se tam scházejí hosté a je tam docela živo. Hráči tam hrají standardně, slípky se tady prohání po ulici. Takže takhle to tady vypadá po ránu. Teď si představíme hospodu na Mítince. Je to hospoda na samotě, tady vidíte, je to hostinec s ubytováním a najdete ji na cestě mezi Neuhofem a Talmberkem. Je velmi blízko u ledečka a i z Ratají se tam dostanete velmi snadno. Úžice jsou už trochu daleko, nicméně taky se k ní můžete dostat přes nějakou tu řeku. Takže je to v lese, nebo u lesa. Je tam spousta zvěře, kterou můžete lovit. A vyznačuje se ta hospoda tím, že je hodně veliká. Takže se na ní půjdeme podívat. Jsem před hospodou, směrem od Neuhofu jsem přijela. Je ráno, takže je tady mrtvo. Koně si můžete dát na stání. Tady máte koně, buď sem si můžete schovat koně, a nebo potom do toho průjezdu. Ještě otočím, takže buď sem k koním, a nebo do průjezdu, který je tady. Já si ho s oblibou dávám sem. Tohle to je směr na Talmberg. Takže tudy se jede rovně lesem do Talmberku. Když to tady projdu, tak vidíte, že hospoda má svý vlastní velký stavení, který má patro. V tom patře uprostřed na střední pokoj, ten je váš, pokud si ho koupíte samozřejmě. Pak je tady spousta hospodářských stavení, kde jsou například prasata, je to úplně jedno, co tu je. No.
tady v tom sudu, to není sud, ale v této kádi není voda, tak tady se neumyjete. Když se budeme podívat na stání pro koně, tak se jich sem vejde opravdu hodně. Tahle hospoda je hodně vytížená, protože je jediná na téhleté cestě. Ještě si projdeme zadní část s těmi políčky, s tou zahrádkou. Už víme, že ty zelí se nedají sebrat. Máte tady spoustu kopřiv. Obejdu to, podívám se, kde tady mají kurník, protože vajíčka skánět je také velmi užitečné. Tady pkáme dolů a tady máte kurník, kde můžete lecos sehnat. Pavučiny se velmi hodí na lektvary, takže doporučuji se tady občas zastavit a vyčistit jim kurník slepicím. No a tady už nic není. Nic zajímavého teda takhle. Takže vrátíme se zpátky. Tak a jsme venku před hospodou, kde je pár lavic. Kotlík tady chybí, aspoň ho teď nevidím. Pustíme pána. Chtěl jsem se podívat do sklepa, protože sklepy u hospod jsou velmi zajímavé. Takže budem. Sklep je tady. No. V tomhle sklepě jsou skvělé věci, to můžu říct. Zaprvé tady máme nějakou paní. Ale v každém případě navštivte sklep, který je tady dole. No, vypadá divně, ale jako ošklivě, ale jsou tady různé truhlice. A když se vám to podaří odemknout, což by mohlo, tak tam potom najdete knížku a nevím, jestli tady teď je zaprvé další truhlici, jak vidíte, ale i knížku Alchymistů sen 3. Takže doporučuji se sem podívat, vybrat tady zásoby. Tahle masa nejdou sebrat, jo, co tady vidíte na tom háku. Jo, takže doporučuji se sem občas podívat. Stačí probrat ty sudy, pytle a zde ty koše. Najdete spoustu věcí. Taky se tady odehrávají různé questy. Sklep je moc hezky udělaný. Jinak tady se pak jde nahoru do té hospody a to rovnou vidíte. Tam nepůjdu teďko. Ještě půjdu ven. Ještě se podíváme sem, tady mají taky nějaké dveře, jestli to někam vede. Ale tady, jak vidím, tak to není úplně zajímavá prostora. Takže tady nenajdete nic moc zajímavého, co byste mohli sebrat. Tak a teď půjdeme dovnitř. Tadyhle je hostický, tohle pán, dává spoustu úkolů zajímavých. Vevnitř v hospodě jsou kamna, tak jak to v hospodě bývá. Můžete na nich vařit maso a ryby. A tady máte hráčský stůl na kostky.
A spoustu stolů pro hosty. Teď půjdeme nahoru a prohlídneme si pokojíček, který si tady můžeme koupit. Vidíte, že kotlík tady dneska nemají. Ale mám pocit, že tady normálně byl, ale proč tady není, netuším, ale teď zrovna tady není. Ale není to asi důležitý. Tak jdem nahoru. Jsou tady 3 pokoje. Váš je ten prostřední. Standardní prostě. Truhlice. Taký sedátko. A postýlka. Takže takhle to vypadá. Je to velká hospoda, spousta budov, spoustu prostoru tady máte a spousta lidí, od kterých dostanete různé úkoly, nejen od hospodského, ale od těch různých návštěvníků. Určitě je ta hospoda důležitá a často tady v ní přespávám. Tohle je hospoda na Mítince večer. Vidíte, že tady není příliš osvětlení. Tahle hospoda je prostě bez osvětlení.